Zdravím všechny zaklínače a zaklínačky a vítejte na stezce Monstra 1. Já jsem Natla a tady si točím s panem Geraltem nějaký tenhle let's play a rovnou vám řeknu, co vás dneska čeká. Potřebujeme najít nějakou tu torčku, takže no, tak se tomu řekne česky, no pochodeň. Pak budeme odvzat nějaký úkoly panu Mikuloj, zároveň k té bráně, panu Kokstinoj, trošku té krve panu paňáku hůlu a s tou torčkou, s tou pochodní půjdem zpátky do té krypty, až by se nám tam měl otevřít nějaký průchod a aby jsme mohli zabít velkýho Alghula Ozrela. A co dál? Dál si půjdem zkusit ulovit jednu vesničanku. Tak myslím, že plánu máme dost, tak se na to všechno stihneme. A jdem na to. Pane Geralte, co pak tady budeme dneska vyvádět? Většina, myslím, že dneska to všechno uděláme přes den, protože budeme lovit vesničanku a u tý potřebujeme, aby byl den. Což myslím, že je ideální. Žebračka, to mi poví. Už zase mám nohy odhoven. Máš dobrý, tak se učí. Mluvili o tobě lidé u chrámu. Jo. Takovou vesničanku tady, paní. Lidé nechtějí kupovat má vína z Beckler. A já už tak dlouho nejedla vepřové. Paní nemá vepřový, jo? Já myslím, že mám kus vepřovýho. Vepřové? A co mi dáš? Konečně něco pro mě. Dám ti za to dobré víno. Dík. Neobvyklé? Víno se hodí, budem klastat. Nechoď k opuštěným domům, stále je tam mor. Ale prosím tě, já se moru nebojím. Chceme najít, když už tady cestujem. Kdysi se lidé více zajímali o květiny. Dnes šlechtím tulipány jen já. Cestou jsem viděl spoustu květin. Jestli mi přineseš kytičku polních květů, ráda ti za ně dám tulipány. Rozhlédnu se kolem. Mám u sebe tulipán? Mám? A polní květí? Já mám tady plástve v medu. Žádný polní květí. Zajímavé. Ukaž, počkej, holka. Kdysi se lidé... Mě nezajímá. Slyšíš tam ty tulipány? Pěkné květy. Dám ti za ně pár tulipánů. Díky. Počkej, ptali se po tobě nějací lidé s ohnivým ještěrem na hrudi. Prý si na tebe někde počkají. Znak salamandry. Doufám, že se s nimi brzy setkám. Tak tyhle paní jsem dal tulipány a ona mi dala tulipány. To je dobrá. Popros velebníčka, ať se za tebe modlí. Nepoprosím. Dobytek mi zabil mor a já sotva zvládám nakrmit děti. Nemám čas na klevetění. Já myslím, že tyhle paní mám zaplatit 30 orénů. Což je docela hodně. Abych dostal nějaký ten prstínek, co mi dal minule velebníček. Ale prsteny se hodí, se pravda. Znám jen staré zkazky. Poslechneme si je, no? Tak co jiný? Rád si je poslechnu. Má vnoučata milují příběhy o utopencích. Třeba o té záletné mlynářově dceři, která si uvázala mlýnský kámen kolem krku a skočila do vody, když si její milý vybral jinou. Když se někdo utopí z lásky, oživne jako utopenec. Ta mlynářová dcera po nocích obtěžovala živé, dokud jí rytíři řádu planoucí růže nepřinesli věčný klid. To je divný. Řád planoucí růže zabíjí nestvůry. Přesně tak. Jeho rytíři nás chrání a nic za to nechtějí. Vcelku nepříjemná konkurence. To jo, teda. Měšťan. Jo, kdybych tak byl praháč.
Nikdo tě poslal na Oda? Já říkala, že zlí boháči nakonec vždycky skončí špatně. A Odu jsem nic neprovedl. V krušných dobách, kdy bratr proti bratru stane, strašlivá temnota zahalí. Mě nezajímá, holky, já potřebuju něco jiného. Místo držící stáhl hlídky do města a banditi si začali víc troubit. Já vám tady skočím do baráku, co mi na to? Třeba tam máte tu pochodeň, kterou já potřebuju. Babičko. Vesna se chovala divně. Snad ze mě nebude prababička. Ne, Vesna se nic, jako Vesně se nic nestalo. Babi, neblbni. Tohle to mě fakt pobavilo. Geralt, ty neplodnej, babko. Nebudeš prababičkou, neboj. Nechoď k opuštěným domům. Ale půjdu k opuštěným domům. Opuštěný domy jsou super. Já se nebojím opuštěných domů. Přece jen v domě nic není. Buď zdrav, pocestný. První vlídná slova, která jsem tady slyšel. Mám ráda pocestné. Jeden mi kdysi přinesl květy. Náhledili jsme, to je ta, asi ta vesničanka. Babču s mastičkem, tu jsme navštívili. Ta nám nic nedala teda. A tyhle ty potvoře dáme tulipány, co se stane? Když jsem naposledy dostala tulipány, řekl mi můj milovaný, že jsem nejkrásnější. Připadám ti přitažlivá? Vlastně. Pojďme najít nějaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Hele, hele, hele. Je mi další kartička. Takhle plejtvat mlíkem. Já myslím, že jsem spokojen, že bych to tady mohl ukončit. Po tohle mi šlo celou tuhle epizodu. Dokončený úkol jde z podradí. Tady už nepotřebuji žádnou vesničanku. A zkusíme se, podíváme se do hospody a třeba tam najdeme tu torčku. Ženské. Ženské, no jo, klasika, chápu tě, chápe. Moje staré. Jsem to spolknul nějak rychle tyhle ty dva úkoly, co jsem si naplánoval až nakonec. O, nemilé. Co bych měla dál? No, jsem říkal, půjdem do té hospody, najdem si nějakou tu pokoreň. Musíš víc šetřit. Žádnou co? Práci pro tebe nemám. Nemá pro mě práci, to je chvíli. Co ty lovčí, něco ještě to? Ne, od tebe nic nechci. Tak, první co uděláme v hospodě, zkusíme najít tu pokoreň. Kolik živí? Šestka a pětka. Sežere tě hnedka. Šestka a pětka tě sežere hnedka, super, to je zajímavý. Kdo je to? Takže myslím, že když to stihneme, že ještě pokecáme tady s jedním kováříčkem. Tohle je příšerná doba. Tady s panem Trpajzlíkem potom, později. Třeba nám uková nějaký mečisko. Nemáš to, bylinkáři, nějakou věc? Co je? Prd je. Kož co máš? Nic, co by mě zajímalo. Sorry. Něco vevnitř, nikdo? Tam mám třeba něco uskladněného. Tak mám určitě někde něco uskladněného, tady u pana. Ves na hud? Co si dáš? Teď nic, díky. Ale mohla bys mi chvíli dělat společnost. Ani náhodou. Jsem v práci a jsem slušná holka. Holka, kdybys nelhala. Nezlob se, jenom slepý a hluchý by si tak sympatického děvčete nevšímal. Hezky umíš holkám plést hlavou, krasavče. Co si dáš? Nic. Nemáš nic, co potřebuju. Co chceš? A já tady taky nemám nic, co bych potřeboval. Kdo by to mohl být? Antikvariasta, kam jsem vyzval Kolstín. Poutník, poutník, vesničan. Tak třeba tenhle bude. Konečně někdo rozumí. Ne. A kdo jsi ty? Lívordin kupec. Mám takové tušení, že pro mě budeš mít nějakou práci. Bohužel. V jeskyni pod Vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš,
že je mrtvý? Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? A jo, já se tam asi se bojím, ale tak tam půjdem třeba jedy pozdět. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu moci. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Nový zápis a nový postavy. Poutník. Tohle je krádež za bílého dne. Měli by ty úředníky zavřít. Já potřebuji nějakého obchodníka. Sakra. Co to bylo? Žádný obchodník není. Hráč. Poutník. Král Foltes? Nic. Zase zvednul cla. Tak potřebuji najít toho nějakého hajzlíka. Pijan, co mi dáš, když se s tebou užiju? Vás s tebou kostat nebudu. Měli bychom radši dávat pozor. Já potřebuju najít. Pesty je zase udělá. A kovářiček by mohl něco mít. A jen se pokecáme rychle a koukneme, co má. Vítej. Buď zdrav. Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju, skojatel. Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnohokrát, dokonce i dneska. Uklidni se. Chci si jen promluvit. Uklidním se až v hrobě. Doufejme, že to nebude trvat dlouho. Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to fakt vtipné. Nelidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zvláštní šibenici pro trpaslíky. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic. Ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta jiných věcí. Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi 3 různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Dáš si 3 Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orénů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. A jo, za 35 orénů na meče. Tímhle tukem můžeš opravit zrezivělé zbraně. Je v tom sádlo a pár dalších věcí. Poslouchej. Mám práci. Super. Ty máš práci, ale já potřebuji najít pochodeň. Že ho nějaký asi mít nebude. To je... dost nemilý, ale ještě by tam někde ve městě mohl být nějaký obchodníček. Třeba ten Hrabohud. Nebo ten, no prostě ten, co tam zásobuje ty skojatel. Ten mě asi neuvidí rád. Myslím, protože... jsem mu prodal zboží, no, za pár orénů. Co bych chtěl taky. Poutník ten nic být nebude. Kde by to mohlo být? No tam ten prodává meče, tak... a jiný různý blbosti, tak ten by to měl mít. Doufám. Určitě, musí mít. A pak se půjdem podívat... tamhle za panem. Nikulem. Co mají tady? Nemají tady torčku? Už jsem to všechno vybral. Skříň. Východ. Co máš tady? Orény. Děkuji. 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 Něco? Ne. Ale i tak to potěšilo. A za druhýma dveřma ty budou zamčený. Ne, ne, jsou jo. Ale je to tady vybraný. Jsi se moc nutil. Tyjo, že by byly... ne, nejsou brány, už to vypadá, že jsou brány otevřený. Bylo by to fajn. Fajn, fajn.
musel skočit do vizimy jen tak. Bez žádného glejta, prstínku a různých hovadin, co tady všechno potřebuji na to, aby se dostal do té vizimy. Já nechápu, tak je tam karanténa a pouště jenom s glejtem. Jakoby se člověk, co se to volá tady po vesnici, nemohl nakazit tím morem a stejně mít ten glejt. No, občas to je divný. S tím nic neuděláš. Tak, co máš doma, kamaráde? Všechno vybraný. Zaklínači. Ukaž mi co, já se tady pochrápu, no, tak děkuju, jsem nechtěl zrovna. Co se mi nějak nepovedlo. Pozabíjel jsem utopence a potkal jsem přitom elfy. Elfy? Jaké elfy? Žádné elfy neznám. Čekali na tebe. Co jsou zač? To jsou skojatel, veverky. Mladí nelidé bojující za svobodu. Mohli by mě za to pověsit, ale jestli mě udáš, pověsí tě taky. O to se postarám. Budu mlčet. Když je to tak nebezpečné, proč s nimi obchoduješ? Musím si nějak vydělávat na živobytí. Tak či tak úkol jsem splnil. Takže je mé zboží v bezpečí? Podcenil jsem tě, zaklínači. A jen tak mimochodem, co ti elfové? Mluvili jsme spolu. Přijdou si pro zboží. S celým komandem. Celé komando tak blízko vizimy. To by mohlo být nebezpečné. Kdyby to někdo prásknul. Což znamená? Na hlavy skojatel je vypsaná vysoká odměna, zaklínači. Radši na to na všechno zapomeň. To je tvoje věc. Zaplať mi a pověz mi o salamandře. Salamandra vybírá od vesničanů poplatky. A kdo nezaplatí, propadne hrdlem, nebo ho navštíví červený kohout. A tvé peníze jsou tady. Kde je najdu? Zeptej se velebníčka. Co se mě týče, nevadilo by mi, kdyby si je vyřídil. S Bohem. Kachle zbraně! Neměl bys ještě nějakou práci pro zaklínače? Něco by se našlo. Potřeboval bych odvést tenhle balíček do vizimy panu Kolemanovi do hospody u chlupatého medvěda. Bez zbytečných otázek. Dej mi to. Odnesu to. Koleman ti zaplatí. No. Zvojem. Měl prodávat, ale neprodává. Kde je nějaký obchodník? Já chci obchodníka se zbraněma nebo s čím? Zatracený zlodějský život. Jednou mě určitě pověsí. No to jo, když si zloděj, to je jako jasný. Zloděj se věšej, v jednom kuse. Nosíš meč na zádech, jak padlo. Zašel bych popít ke chlupatému medvědovi. Hledáš problémy, co? Jenže městské brány jsou zavřené. No chlupatý medvědovi se nedostaneš, kamaráde. Proto se mu taky říká chlupatý medvěd. Tě rozhýbe. Klupama. Kde by kluci mohli něco mít? Brousek. Mám playmentář. Brousek shooter. Co si o sobě myslíš? Pá, nějaký chlast. Jdeš něco koupit? Promluv si s Brogem. Kde je Brog? Psovi bych ani chlup nevyškubil. Ale elfa bych klidně ukřižil. Sen ospalý. Mimo spalej. Údáčku. Kde máme Broga? Tam to je Brog, ne? Šišmarja, tady něco najít, to je hruza. Asi budeme tady chvilku lootovat baráčky. Protože... Nudím se k smrti. Asi budu to koupit, někde to budu to koupit. Nebo najít. Máš jenom hrádlo, jo. Tak koukám, co je v domech. Měšťan, obyvatelka města, nic. Patře taky nic nebude. Amen. Vědmák, nebo ne? Třeba ještě budeš k užitku. Oh.
Paní by mě asi chtěla... Já našel jsem to. Pro těžké zbraně. To zahodím. Mám jí? Jo. Válečné sekiry a kladiva, no to asi ne. Tak, teď zpátky za Mikuldou. Zajímavé. Aby nám... v té kryptě nebo v tom se otevřeli nové místnosti. My jsme tam mohli pozabíjet ty potvory. Jo, zkrátka jsem udělal víc věcí, než jsem si plánoval už. Krásně stíháme udělat ještě minimálně jeden, dva úkoly. Takže to znamená Mikulda, ten nám... To pro ně splníme úkol a ten nám dá zase nějaký, možná novej. Nebo... Ne, tam nechci. A hlavně nám díky splnění tohleto úkolu pro toho Mikulu budeme mít... Já chci najít při čím se odpírá ten jiný pohled nechci. Kterým čuflíkem se dává ta trička? Jo, super, to jsem elixír. Nevím, kterým čuflíkem, tady mačkám všechno. A asi není tmá, tak to nejde. Kulkstýr! Albedo, ano, tím to bude. Odmítaj mě pustit dovnitř, mě, člena klubu alchymistů, geomantů i pyromantů. To je vážně skandál. No, ty vypadáš rozuměji než tamhle ten troglodyt. Jsem Kolkstín, alchymista a vynálezce. Pozor! Dostali jsme tě, zaklínači. Měl jsi nechat salamandru na pokoji. Tenhle most se stane tvým hrobem. Co tu máte za hezkýho pejska? Jsem nevinný! Nevidíš, že se tam musí? Neubližuj mi! Jaký styl boje na tebe? Ty takhle, jo? Maria. Všechny boje musím posekat sám. Ale vlastně kulturník jsem si chtěl, jsem si dal, ne? Tak... Chce mě bejt? Chcípni, hovno žrouté! Já to dám. Jo. Jsem si, že chcípnu. Nepřirozený nárůst svalové hmoty. Cože? Kdyby to nebylo tak nemožné, řekl bych, že ti psi byli zmutovaní. Obávám se, že to možné je. Dobře znám příčinu událostí, které jsem právě viděl. Lambert. Eskel. Vesemír. Mám je tu nechat a ušetřit tak filtry a lahvičky? Zabíjení chiméry chce čas. Jenže na záchranu laboratoře už žádný čas nezbyl. Začali s experimenty. Rozpočet se tenčí. Zmutovaní psi jsou začátek. Kdybych se rozhodl jít s Tris, mohlo to být všechno jinak. Tím spíš, že se tu objevili kvůli mně, tedy kvůli rozhodnutí, které jsem kdysi udělal. A
kdybys znal předem výsledek, rozhodl by ses stejně? Ne. Ne, z odstupu času vidím, že jsem se měl radši rozhodnout jinak. No, příště si to lépe rozmysli. V každém případě ti vděčím za záchranu života. Až budeš potřebovat přísady do nějakých lektvarů, zajdi do mého krámku ve Vizimě. Udělám ti dobrou cenu. Zbohem. Jak bohem? Já jsem mu chtěl odevzdat ty úkoly. Toho starocha jsme nemuseli hlídat. Už zase bude kafrat. Na co? Ten staroch mluví a mluví, až mě z toho bolí hlava. Radši ho neotravuj. Je to mocný alchymista. Kapitán, řekl, že mám pustit jen toho, kdo má glejt. Já vím. Zítra se přesouvám k mlýnské bráně. Tam budu stát. Máš propustku? Tak mě hledej tam. Tak, pane Koustine. Tím spíš, že se tu objevili kvůli mě. A kdybys znal... Ne. No, až bude... Zbohem. Já už musím s někdo. No... Zbavil jsem se ghulu v kryptě. Děkuju vám, pane, na stokráté. Tady tohle, to je můj měsíční žolt. Kamarádi budou mít radost. Chtěli z krypty poklady vykrást, lopatu vzít a skrz dí se provalit. Uvnitř jsem našel tělo mladé ženy. Její pozůstatky přilákali ghuly. Ilsa? Ne, to není možné. Já ji miloval, hrozně miloval. Nevím, jak se jí jmenovala, ale zřejmě se otrávila. Ne, ne, ta odporná vědma otrávila moji Ilsu. Děvka ďábelská ji otrávila mou Ilsu. Ne! Je mi líto tvé zdráty. Ale měl jsi mi říct něco o salamandře. Mají glejty jen oni. Nech mě být. Máš zlé oko, přináší zlé zprávy. Jdi pryč. Nezapomeň říct svému pánovi, že jsem se postaral o ty ghůly. S Bohem. Jo, hajzle. Bereme ostatky. Hele, hlavo. Všechno, co půjde sebrat. Temerský železný, ukaž to. Jo. Vyral ty. Jak ho vytáhnu? Vyral ty, jak vytahuješ velký meče? Takže tohle jsme splnili, bohužel jsme neodevzali Koustinovi ten úkol. Protože ten blbeček se přesunul někam jinam. Ale tak se to asi mu to dáme ve Vizimě, protože tam to půjde určitě taky. Ale to všechno časem. Ale našle to, no. Tam to jak pan Koustin zdrhnul. U nás už jako s námi nechce mluvit. Já si hlavně za chvilku budu muset něco zjistit, protože jdem do té krypty a já si budu zjistit, čím se vytahuje ta torčka. Zkouším všechno, co mě napadá. Ale na nic jsem nepřišel. Takže jsem se jde hnedka tady u krypty. A nebo přímo už v kryptě. Takže na chvilku jsem zpátky. Už jsem na to přišel. Milad musí být v bojovém režimu. Aby mohl svítit torčkou. Nevím, proč jí schoval. Hlavně můžu vytáhnout už i ten velký mačisko. To je ale kinžáles. Ale my potřebujeme světlo. Jelikož nemáme kočku. My jsme lépe viděli. Koukneme, jestli nám tady něco nezůstalo. Kruh živlů fajn, ale ten momentálně nepotřebujeme, protože tenhle ten živel už máme. Můžeme plameňákovat. Což si jako dáme plamínek.
Co vy tady, kluci, ležíte? Gůl. Zabij gůla ve tmě, jo. Můžu upálit? Ne. Málo světla. Pojďte, kluci. Pojďte, pojďte. Já vás vytáhnu ven na světlo. Ať vidím na ten souboj. No, také to má vypadat. To se jenom v té tmě. Geralt je sice super temnej, mák. Ale jelikož nemáme kočičku, což zamrzí, budu muset asi do příští epizody někde vyelíkovat. Tak. Ježíš, já ho jenom studí, já ho nezabil. Tak pojď už, hůři. Dobrý, je mrtvej. Vem si z něj krivičku a... krivičku. Vytáhnem si zase pochodeň. Pokračujem cestě. S to mocí. Ano, projem rituál. Ty schoval tu pochodeň, Geralte. Nikomu to neříkej. Šel jsem v díru. Truhla. Co máme v truhle? Truhla je fajn. Jo, všechno důležité, co potřebujeme, nějaký penízky. Neschovávej furt tu pochodeň. To je důležitá, abys vůbec něco viděl, Geralte. Protože nemáme kočičku. Hele, gůl a gůl. Já jim uteču. Opně se s nima blbě bojuje. Máme gůl. No, to uděláme jak jinak. Rovnou mu seknem palicí. A znovu asi rozsvítíme. Tak ještě jsem tam měl jednoho. Proč to schováváš? Hlavu a rozsvíč. Hodný kluk. Tak, co jsme měli tady? Proč to furt zasínáš? Tělo. Našli jsme tělo. Mám u sebe... Vole, Geralte, už jdi do prdele s tím letím. Tady hledáme loot a ty tady, vole, furt zasínáš tu pochodeň, když ji máš plně namočenou v nějakým lují. Ježíš Maria. Ježíš. Gůl a gůl. Tak, jeden je mrtvej. Tohle si osekáme pod mě, protože nic nevidím. Tak, sekej pod mě, Geralte. Speciální sekáčka. Dobrý, jsou mrtví. Rozsviť.
Děkuji. Nezapomeň zasnout. Přesně tak. Já bych ho za tohle nakopal do prdele. Proč jsem sem lez, když tady nic není? Byly akorát dva gulové navíc na zabití. Takže tady máme poslední místnost. Poslední část týletých. Wow. Vstoupili jsme do sálu. A to je velký gul. Ale tady je tma. Můžu tě? Bych vám rád ukázal, jak vypadá, ale je trošku... Trošku mám problém s tmou. Bleeding, pomoc! On na mě skočil. A vyhýloval se. To je trevít. A zas po mě skáče, když se na mě vyhýloval. Pálím ho. Hajzle jeden, chcípni. A je po mně. No, načteme si autosave. První, co uděláme, že si dáme Čiču. Ne, kočku vlastně nemáme. Proč mě to sejvilo tady? Netuším. Ale myslím, že v příští epizodě bychom to Previta už mohli jako zabít. Že už nám tady hoří čas. Geralte, tady si sedni, rozdělíme nějaký body. Máme totiž 4 talenty. Dáme si trošku víc na silný útok. Ještě máme jeden talent, tak. Celovej silnej, to se bude hodit. A s náhodou kočku můžem. Jo! Tak je, v příští epizodě zabijem toho šmejda. Rovnou si tady na ní nachystám pár propriet, aby nám trošku lehnul na zem. Možná si nechám kovat nový meč, ale já myslím, že nemám dost tý rudy. Kouknem. U sebe nemám žádnou. Ale to neznamená, že ho nesudáme. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, komentář, nějaký odběry, případně to postněte dál, ať máme víc lidí, ať si můžeme o tom přiklidně nějakým tom chatu pokecat. A uvidíme se na další stezce, takže nazdar.